Chvíle pohodlí nebylo. Máte zajímavé způsobiště, co byl primář. Máš na Potřebujete k němu zřejmě spoustu personálu, že? To je to personálu, ale není jdeme zpátky, jo? Já musím zpátky. Dovolte, abych vás představil major Zeman, doktor Bruna. Dobře. Jestli vám tu nastaví hlavní, pane doktora, tak může odejít. Ne, ať zůstane. Já jsem s ním chtěl stejně jednou mluvit. Ty věci proti tobě, hlavní Josefe, jsem nezpůsobil já. Já jsem tě taky nikdy z ničeho nevíc. Ale škoda, že si toho můžeme říct až teď. Děkuji ti. Jak to jste nezpůsobil, pane doktore? Studenti od nás z fakulty. Co se mi to mělo mít pár dní o prázdninách. Ale ty chlapci přece máš tady, že neznám. Nevěděl, jakou má funkci, co dělá. Někdo nemusel poštvat. Viděl?